Ahoj, já jsem zahradní architekt Ferdinand Leffler a vítám vás u sledování Flera TV videa. Tady na tom YouTubeovém kanálu pro vás pravidelně přinášíme návštěvy inspirativních zahrad, do it yourself videa a také seznámení se zajímavými lidmi z oboru. Dnes se vypravíme k velmi zajímavé dřevostavbě, která svou zahradou citlivě navazuje na okolí černolických kopců. Užijte si tuhle zahradu, já ji mám moc rád. Tohle je zahrada, která už svojí proporcí 3 až 4 tisíce metrů čtverečních si v podstatě říká o to, že kompoziční jednotkou není jeden strom, ale spíš skupina stromů. Tady bylo spoustu stávajících parádních vzrostlých stromů a my jsme v těch remízkách pokračovali dál a vlastně jsme doplňovali takový ten krajinej ráz té zahrady, tak jak ho vidíte. V podstatě takové to efektní a to, o co se pak musíte i starat, to je vlastně kolem toho domu. To znamená, to jsou ty trvalkové záhony, to samozřejmě obklopuje i to nové jezero tak, aby působilo uvěřitelně v rámci takovýhle krajinný zahrady jako takový. Zahrada je protkána několika druhy komunikací, některé jsou jen mlatové, některé budou jen vysekané v trávě, ono to kolikrát opravdu stačí, když to není nějaká zásadní důležitá komunikace. Potom takový ty prvky typu zeleninové záhonky jsou roztroušené dál v té zahradě tak, aby byly hlavně po ruce a vždycky byly v nějakým způsobem vlastně ve vazbě i na tu zeleň, aby tam netrčely prostě někde uprostředka, tak jak by to té zahradě neslušelo. Takže věc pro auta, vstup, myslím si, že to takhle perfektně funguje, že to takhle vidíte hezky z nadhledu. Myslím si, že to pro vás je vždycky dost zajímavý. V té vzdálenější části zahrady potom ohniště plus nějaké petangové hřiště, to jsou pak takový ty momenty, kdy my hledáme i motivaci, jak vás dál do té zahrady dostat. Kdyby tady nebylo nic, kdyby tady nebyla žádná aktivita, obávám se, že by majitelé do téhle části zahrady už nezavítali. Aktivní majitelé se dvěma pozvolna odrůstajícími dětmi a neméně aktivním maďarským ohařem si přáli zahradu přírodní, jednoduchou a nenáročnou na údržbu. Příjemnou dřevostavbu obklopuje kultivovaná divočina i sympaticky, ale vesměs velmi jemně zkrocená vegetace. Na terasu přímo navazuje koupací biotop s napájením ze studny. Dál tu najdeme saunu s outdoorovou sprchou, dřevníky, citlivě umístěné kryté stání pro auta, vyvýšené záhony na pěstování zeleniny a bylinek a venkovní kuchyň s grillem. Majitel i já máme jednu společnou vášeň. Oba moc rádi jíme. A tak u nás u obou najdete na zahradě tenhle parádní venkovní grill. Oblíbil jsem si ho natolik, že jsme ho zařadili i do e-shopu fleradesign.cz, abyste ho ve své zahradě mohli mít i vy. Doufám, že jste i v dnešním díle načerpali spoustu inspirace do své zahrady. Budu moc rád, když se přihlásíte k odběru našeho kanálu Flera TV. A teď už žijte ve své zahradě. Maminka, tatínek, dědeček nebo babička, i z nich se můžou stát vyhlášení zahradníci. Podívejte se na naši rodinu online kurzů a řekněte si hned teď o ukázku zdarma.